Dobrý den, nacházíme se v severní části města Chrudim, zvané Pumberka. V městě Chrudim není mnoho ploch, které jsou prosluněné a zároveň u vody. U nás na Pumberkách tuto plochu máme, ale je těžko využitelná, protože zde není městský itinerář. Navrhujeme umístění 3 laviček v prostoru za mnou, ze kterých by byl výhled na vodní hladinu a železniční most z roku 1899. Plochu by tak mohlo využívat mnohem více lidí. Plocha je atraktivní zejména pro vodáky, plocha je atraktivní i pro rybáře. Pojďte nám pomoct vytvořit další krásné místo v naší Chrudimi, kam si přijdete odpočinout, sednout, porozjímat pohledem do vodní hladiny.